Dobrý den u dalšího dílu pořadu Centrálná kupák. I když se na podzim ochlazuje a slunce zapadá dřív, je právě podzim jedno z nejkrásnějších období. On opravdu pohled na ty krásně zbarvené stromy je uchvacující. Nenechme tu krásu ale jen venku. Pojďme se teď společně podívat na to, jak zkrášlit náš domov. Přeneste si magickou podzimní atmosféru do interiéru, třeba výrobky z Pepka. Hravě to zvládnete se sušenými květinami přírodních tónů a barev, které vložíte do vázy a umístíte třeba na stůl do obývacího pokoje. Svůj domov můžete také zútulnit různými přikrývkami nebo polštářky. Zvolte teplé tóny, hnědé, červené, zelené, žluté nebo oranžové, které vám budou připomínat právě spadlé listí. A nemusíte se držet při zemi jen v pokojích, třeba takové nádobí umí navodit parádní domácí pohodu. S krásným hrnkem, který vám vykouzlí úsměv na tváři, navíc můžete usednout k oblíbené knížce, kterou čtete během dlouhých podzimních večerů. Podlehněte barvám podzimu, které vás zahřejí nejen na duši, i tady v prodejně ScanQuilt. Co je příjemnější, než nechat se hýčkat krásným povlečením s ještě krásnějšími vzory? Ty promění váš pokoj v hotový ráj a věřím, že se pak na spánek budete těšit o něco víc. Při výběru materiálu ložního prádla se rozhodně nevyplatí experimentovat. Povlečení proto neposuzujte pouze podle vzhledu, ale také ročního období, kdy ho budete nejvíc využívat. Samozřejmě záleží na osobních preferencích, ale k pokožce jsou nejšetrnější přírodní materiály a v tomhle ročním období bychom měli volit především povlečení z bavlny, flanelu nebo žerzeje. Na materiálu opravdu záleží, protože i během podzimu se tělo v noci potí a tak by povlečení mělo dobře pohlcovat vlhkost, což splňuje všechno povlečení tady ve ScanQuilt. Kromě povlečení tady mají i spoustu zajímavých polštářů. Mě úplně nadchl tenhle s krásným podzimním motivem. Odnáším si ho domů a vy nás pro další tipy nezapomeňte sledovat na našem Facebooku, Instagramu, YouTubeu, TikToku anebo na stránkách centralmost.cz. A jestli ještě nemáte naší aplikaci Central Club, tak si ji honem stáhněte. Najdete v ní totiž skvělé odměny, slevy, hry a aktuální informace z našeho centra. Tak mějte krásné podzimní dny a já se na vás těším zase příště u dalšího dílu našeho pořadu Centrálná kupák. Ahoj a nashledanou.